Dámy a pánové, vítejte v našem premiérovém pořadu. HVVH. Vy jste Heva. Ne, HVVH. Nana Eva. Tak může být, Spadl se každý. tak může být jako hovna. Přivítejte prvního hosta, nejlepší vokálista na kytaru, kterou ještě nevidíte, Dominik Anders. Sim? Ahoj, zdravím. Čau. Marty. Je, pojďte, budete u nás. Tak. Jo, je na to. Víte, tady mám takový pohodlný. No, takové trošku natáčený. Jakým, takovým jsem kdysi vozil kytaru, člověče. No, ale Taková hranatá, víš co? ještě pobavíš se, vole. No, to je prostě Troška hodíme. vypadala podobně jak ta kytara, ty vole. No, to už máme, to je 2009, vole. Takže, když začneme, jo, já bych se vůbec držovat, tohle je co? Jo, já jen bych to, víš co? Jasný, jdem na to, já mám za chvilku koncert, tak aby jsme to měli za sebou, že jo. Nepak. Jde pak, to víš, to je Pak je, večer. ne? No. Cože, na kolice? Ne, večerka. Večerka. Hrajou tam na pultu, víš. Jo, to je velká Čekaj, to je stadion. Čekaj, 10 a pak domů. No. Jasný, jak se nebudeme zdržovat. Tak prosím, Tak- no. Jdem na to, no, chlapi. Já tady mám svůj. Komu říkáš chlapi, vole? Komu říkáš? Jako mladý, vole, já už se jí brnká, vole. No to je jedno. Takže, ty jsi vlastně nejlepší skladatel a zpěvák. No, když Tady mám první poznámku. Ty jsi měl kapelu s názvem Mami. Ano. Jsi zeptal, jestli teda ještě jako je, nebo už není, nebo jestli někde už. Belenicích zahrabaná, nebo. No, Jak tak to vlastně bylo, jak jsi tomu přišel, no? no, hele, řekni tak. Ale nebreč. Byl březen, říkám si. Tak co kdybych založil skupinu? Tak jdu za jedním klukem, Jindřich Boháč se jmenoval. Jasný, Říkám co mu, tam říkám mu, známe, víš. Známe, no to co tady pojď, nechtěl bych se mnou hrát? Jo, chtěl bych. Pak jsme chvíli byli asi do měsíce, pak jsme ještě našel jednoho kamaráda, Dominika, jo, Hlavína. A on měl kytaru a nám chyběl nutně kytarista. Ale jako měl kytaru, neuměl na ní ani jeden akord, ale už to měl nového kytaristu, že jo? Takže, Ale jedničku jste měli, se chci zeptat. no to jsme vozili svou kavara. Já se doma vystrnul na kytaru, ale. No a jako teďko ještě jsme, no, skládám nějaký písničky a No. by to bylo v klidu. No tak, počkej, to asi jenom zeptám, kolik si teda těch písniček složil teda, jo? S tou skupinou Lamy. S Lamama jako chceš velký hity, nebo... Ne, to je prostě celkem písniček, kolik. Ty vole, ptá se tě na to, jak mu odpověz, kurva, vole. Počkej, on se zaprášek, chápu, musíš ho pochopit, no, on je blbej. Ale klid, ale já vím, že jsi nedostal svoji dávku. Podrobnosti vynech, jo. nějaký. My jsme tady v čekárně. Čekárně dobrý, hostů, Fakt jo. No bylo jich hodně. Bylo jich hodně, jsme se to dozvěděli. No, Takže já se teda budu, jo. No tak se ještě dotlejte, jo. Jasný, a To je to jak té skupině Lamy, já se totiž pak chci nejci. Ne, jaká mám Lamy, jo. No tak počkej. A ty Lamy, to vzniklo název jako podle toho zvířete nebo podle demence? Ty vole, no, prase, vole, jak se chceš, kurva, vole. Vole, Lavín, vole. no, v každém je polovina. Je to naše oblíbený zvíře a zároveň máme takovou inteligenci. Lavín? Mám jako běhatá na podvoře. Kde? Mám běhatá na podvoře, někde na zahradě. To je zase hlavní, To je jen tak podle zvířete, No ale jasně, jo, no. Tak prosím, tak dál. Teda, máš přítelkyni? Já, No. momentálně ne. Chtěl bys? No, když vás dva, tak radši ne, ty vole. Jasný. A měl? Měl jsi nějakou holku? No, jasný. Jo, kolik? Ty Kolik vole. jsi měl? Nevím. Nepočítej ty za školky, jo? A mateřský lásky fakt jako nepřijel. My čekáme. Ale já nevím, ty vole, to za chvíli uvidí celý internet, ty vole, proč bych vám to vůbec říkal něco takového. Jo, zaděláme, máme. Ne, dobře, tak. Další otázka. Jako chlapi, platí vás, abyste byli vtipný, ty vole. Komu ty říkáš? Jako zvyšuješ vás. Chcete jí tvrdě, co teďka, když jsi promluvil. Chceš drsňác? Tady, já mám otázku. Tu největší úspěch.
Úspěch. Jako... Ne úsměv, úspěch. No, úspěch. Asi jsem to zatím, že se mi v té hudbě docela daří, bych řekl, že mám pořád inspiraci, abych mohl skládat a to je úspěch. Taky jako, on to moc lidí tady neví, ale my máme teda taky svou skupinu, Rotor Čáslav. Teda ještě jsme nesložili vůbec nic, jo, ale fakt, Jo, to makáme. že to makáme, taky nemám nikoho, vole, jo, tady máme pak nakonec pořadu. Tady máme kus písničky teda, no. No, přijedeme na motoru. Kvalitní. No tak, No, vidíte, že jo, to bude, zase kačky, že jo, co bys chtěl. tady se bude bohužel pokračovat ta zábava, si dělali, že No, jasně. no. Tak počkej, já tady mám poznámku, že ti umřela rodina, je to pravda? Není. A- Zase nějaký novináři si Zase, No, to byl blesk, no. No. A co rodina teda, jak se jí daří? Co máma? Jo, Co neplánuješ, že budeš dědeček třeba, nebo tatínek? ne, Mežití. to ne. Teď máš knihy, jak tady osvětlil. No to byla zbytečná otázka. V kolika jsi začal, jako brinkat? Ty vole, já nevím, před rokem? To je dobrý docela. Já teda už mám vyplněný. A jako řeknu vám, neumím noty, neumím nic, ale jenom na kytaru, no. Neumím nic, já vůbec si to nevím, co dělám. Máš hodně teda fanoušků jako? No, těžko říct. Nepočítej rodinu. Těžko říct, no. Má faninky nějaký? No prostě ty No, nevíš. Ty prostě nevíš, jestli o tom dáme bratři povídaj nebo nepovídaj. Nevím, no. A ti řeknu ne. Žiješ ve Bamberku? Jo, prosím tě. Malu pekla. Vole. No, chlapci, začínáme, uvidíme. co No se nic, bude no, dál. tak hele. Tak hele, Tak nějakou písničku bys nám mohl zahrát. ty jsi připravil písničku Jankou. Tak jestli můžeš na to převíst. No, Tak tam máš kytaru. není problém. Kolámo jsme ti koupili teda, no. Ale jak jsme dohodli, dostanu za to tu šišku u heráku. Jo. Peče. Už se vaří. Jo, ne, mi děláte. Jasný. Sekaná. Jasný, to je špatný, jo. Tak jo, chlapí, dáš. Fajné, tak jdem na to. Ty dáš na rudu, ne? Ne, už si na To je rudu. dobré. Ne, ruda, to je borec. Prostě. Jo, můžeš. Jo. Takže, raz, dva. Já myslím, že můžu utíkat. Pojedem k dalšímu záru, dáme si vokus livoletí griotku. Po pár pilech, tačíš na schodech, šupni mi se vidět, těle je to nefér, na tohle kladě whisky, neolejme whisky, nepřijdeš domů střízlivej, ale řádně opilej. Aby bylo temníčko, toto vidím z interneta, toho chlestá tvoje brabeta, sakra, nepij to, kolik máš tu nalito, hele, nevím si rum nebo grob, po obojí budeš náš rok. Pomůže mu jenom aspirin, barman nevidí, kde má let, místo tequily končíme, nikdo už nestrví na židli, schovávají se ty strašidly, ještě jedno štamprle, můžeš podívat na tehle, osud si zlomil kotu, myslím, že toho máš dost. Jo! Děkuji. Kolik jsme teda nečekali. No tak to se dělá, chci zeptat. Se točil met, vole, pak tak. To se hodně požadali, když si tohle skládal. Já jsem to neskládal. Koupáte na tu kytaru, bedra. Tak samozřejmě
inspirace nějaká musela být, ale ani bych neřekl. Pětka nebo hra? Ty říkal, že se stáčí Fernet, pak Met, vole, tak asi to je jasný, ne, vole. Tak já nevím, buď to bylo v hospodě nebo u medaře, že jo? Jo, tak jeden fakt měl Ferneta, dělá tvůj táta? Chlastá prateta, táta, prace. Fakt? Chlastá prateta, no. Jasný, Tak jako chlapci, vám tady ten text může nechat na památku, že jo, jestli chcete. jasný, já si s tím něco tady doma. Aspoň ušetří, že to liďák, že jo. No, jsou dva, že každý má list. Jasný! Myslíš, že já jich dost Dobrý Ganders! Jo! Ahoj! Díky. Tak tady se nezapomeň pak vzít kontu se kanou, Díky za pozvání a přeju divákům Mistr HV mnoho úspěchů, ať se jim daří, ať je to všechno v pořádku, ať kluci, ať je to dál baví a čau. Takže dámy a pánové, teďka chvilku strpení, protože my budeme zpívat a jezdit. My budeme zpívat a jezdit, to jste v životě neviděli. Nikdo, nikdo. Chvilinku vydržte. Vlastně tam to. Počkej. Jsme tady skoro? Dobrý den. Ale můžeme, jo? Jdem. Prdel zberem. Počkej. Ještě kousek, vole. Vypadá to možná divně, ale nejde to tak divně. Takže, když tak máme motorku, že jste to neviděli. Takže, jo, takže 2 roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod, na moje obutí je vždy spadnutí a motor má vždy správný chod. Jo, Sparta! Jo. Dám bojím, jo. To bylo správně. Takže dámy a pánové, my se s váma učíme, doufám, že se vám to líbilo první díl. Příští uvidíte za týden. Příští uvidíte za týden, přesně tak, v pátek další díl, doufám, že se budete dívat na Facebooku, na YouTubečku, na streamu, to už je jedno. Děkujeme, že jste nás sledovali. Příště se koukejte. Jo. Ahoj. A my jedem. Jedem. Ještě vrata od skoro.